Tak, už nám to fičí. Já vás tímto zdravím po delší době u dalšího videjka. Dneska z aplikací Digestatu na louky. A konečně 7 éra. Na to všichni psali, kdy konečně pojedu s Erkou nebo kdy Erko obživne, a tady to máte. Erko žije. Erko žije. No a dneska tedy, jak jsem říkal, navážíme Digestat na louku. Aplikuje to tam Jiříček ve Vredu. Tímto zdravím Jiříčka, čau Jiříčku. A já mám za sebou 18,5 Cuzamra. Tady to je naše taková novinka. Není to úplně nový, ale pro nás to je nový. Má to i vycelovací rameno, akorát k tomu není hadičák, takže nám je to momentálně k ničemu. Maximálně nějaké přečerpávání nebo něco, no ale tak sere pes. Mohl by k tomu být ještě hadičák, no ale tak třeba někdy v budoucnu uvidíme. Potom jezdí kolega ještě s T7, Tadeášek, tímto taky zdravím Tadeáška. No a ten má taky 18,5 s hadičákem, a pak jezdí kolega Ukrajinec, ten jezdí s T6 malou a s malou bečkou, s 15 nebo 15,5 nebo kolikátka to je. No a navážíme tedy do Vreda. Nechceme moc po té louce s těma elektrama jezdit, protože bychom to zbytečně poryli a tahali bychom bordel na cestu, což nechceme, protože furt je ještě trošku vlhko. Byly tu nějaké deště a tak dále, takže je to trošku ještě mokřejší, ještě to moc neproschlo. No a tak, já vám to tady stříhnu a zbytečně nevidíte, jak tady jenom stojím, a připojím se k vám potom, až pojedu na bioplynku. Tak, už jsme prázdní, takže můžeme pokračovat. Tady musím nějak vytočit akorát. Jo, pěkně hřeje to sluníčko, ideální stav. Trošku posunout. Tak a sypem. Tyhle, tady toto je doupě, ty vole, to je strašné. To už je na mě moc velké, toto bych nechtěl uklízet. I když je asi fakt, že když člověk má takový barák, tak si to asi neuklízí sám, že? No, jo. Tady je vždycky krásný výhled na Frýdek místek, na přehradu Olešnou. Tady je vždycky krásně, to takhle dělám. No jinak bych chtěl teda moc poděkovat všem za pozitivní ohlasy u předchozího videa, respektive u toho prvního vlogu. Moc lidí psalo, že se jim to líbí, že to má krásnou kvalitu a tak dále, takže jsem za to velice rád, že se vám to takhle líbí. Dlouho jsem teďka kopal k tomu, abych zase něco natočil, upřímně na to moc nebyla chuť ani čas, ani nic. Sestřihal jsem takové krátké video, do kterého jsem vlastně ještě trošku dodrbkal rozlišení, ale to nevadí. Vydal jsem to, ať se máte na co koukat. Je to pár záběrů, je to kratoučké video, takže si myslím, že mi to odpustíte, to rozlišení. Každopádně jsem přišel na to, že fakt člověk na to musí mít trošku chuť něco točit, protože jinak to prostě nejde. Jo,
Já jsem se dlouho celkem přemlouval, respektive mám asi něco předtočený, ale úplně to není. Pardon, co jsem to chtěl říct, no, že člověk prostě na to musí mít trošku chuť něco natočit. Já jsem se fakt snažil, ale nebylo moc co. Nic moc se nějak extra nedělalo, měli jsme ty deště, dokonce nám i mrzlo teďka hodně celkem. Byli jsme tady snížek, tam ještě někde po kopečkách ještě jsou nějaké zbytky. To asi na kameře úplně nejde vidět, ale byl normálně sníh zase. Vydrželo to asi kolik 2 dny, jestli se nepletu. Tady pleskáš. Takže jako nic extra, ale celkem nás to překvapilo. Jestli si vzpomenu, tak vám tady střihnu záběr z telefonu, co jsem točil, když jsem byl tankovat traktor, a to přišla úplná totální chumelenice, takže to jako byl celkem masakr. No a tak no, takže já jsem teda rád, že už je Johnek v pohodě, že už zatím všechno fakt či jak má. Byla tady teda velká oprava, nebudu zmiňovat, co přesně se všechno dělalo, ale bylo to celkem veliké. Takže žádná sranda, ale jede to zatím v pohodě. Všecko je OK. Takže musím teda zaklepat, že zatím se to drží a je to v klidu. Ty kluci tady válcujou hřiště, jedou bomby. Díky. No, musím říct teda, že si furt na toho zamra trošku zvykám, protože je celkem dost širší než ten s tím mladíčákem, takže hlavně má zase úplně jiné natáčení nápravy nebo řízení nápravy, takže si na to pořád zvykám, no. No, co bych vám dál takhle pověděl, no. Jak už jsem říkal, ještě jednou teda fakt moc děkuju za ty pozitivní ohlasy u toho předchozího videa, nebo u toho prvního videa. Bylo to pěkné ohlasy. Čes Martin, nazdar. A bylo tam spoustu ohlasů, moc zhlédnutí a musím říct, že mě to strašně překvapilo na to, že to bylo moje první video takhle, tak to má snad nějakých 5000 zhlédnutí, což jako pro mě je strašně moc. Nechci vám teďka lát, nevím, nějak 4,8 nebo nějak tak, nebo kolem té 5 to asi má. I těch odběratelů tam přibylo celkem ranec, takže vám za to je fakt ještě strašně, takže ještě jednou vám strašně moc děkuju. Já už ani mluvit nevím, mám trošku sucho v kuse, tyjo, a blbě se mi trošku mluví, ale to snad přežijete. No. Navážíme teda z bioplinky, kterou máme. A tamhle je kolega Tadeášek. Asi nepůjde vidět, že byl celkem daleko. Byla tady, to je vždycky anténou tady beru, vole, všechny větve, co tady jsou. Hlavně musím říct, že to tady teda fakt hodně usoučky. Musím se nahlásit, tak. Jedu do Dulku od Palkovic. Nikdo se nehlásí. Asi je to dobrý. Jede nám tam nějaké autko. Asi teda nejede. Asi trošku snížím. Pojedu tady jak blázen. Pojedu pěkně pěčku pomalečku. Dík čadik. Ty vole, ten tady má strašnou skládku věcí, tyjo. Velice zajímavé. Jo, co nejdál, to jsou zase ti uspěchaní, prostě dementi totální, tyjo. Dík. Ty vole, já furt každému děkuju vždycky.
Ale když uhnu já někomu, tak mi neděkuje skoro nikdo, ty vole. Teda kdy, no. Tak tady už to můžeme trošku rozfrčet. Tady jsou takové dva hroboly. To teda musím říct, je taky velká změna. U těch sedmíček, nebo respektive jako asi u většině traktorů, vždycky po čase strašně loupe v té nápravě, když se vlastně odpojí předek, tak v tom vždycky strašně jako hvízne, nebo jakože prostě fakt dost lupne. A musím říct, že tady teda je to o dost plynulejší po té opravě, než to bylo předtím. Předtím to byly takové pecky, že to bylo, jak když vám Cigoš hodí s basou nářadí vole o zem. Fakt jako ranec to byl. Samozřejmě, když máte trošku vytočené kola a někde přibrzdíte a takhle, tak jako jde ta rána celkem slyšet, jako jo, ale to dělají všechny stroje, prostě je to taková bolístka. Je celkem dost škoda, nebo nevím teda, jak to tady je, jestli se to dá nastavit, nenastavit. Já jsem se na to doptat, ale nějak jsem na to zapomněl. Ale myslím si, že se to nějak nedá. Mám na mysli to, že by to sepínalo ten předek nebo to brždění jenom od určité nějaké rychlosti. Jo, když třeba přijíždím někde do zatáčky, chci se s někým v té zatáčce třeba vyhnout, jo, a já se tam začnu stáčet a začnu přibržďovat, tak to prostě dává rány, že jo, protože to furt jakoby připíná a odepíná ten předek, že jo. No, ale zajímalo by mě, jestli se to dá nějak nastavit, no, aby to třeba spínalo a odepínalo při nějaké určité třeba rychlosti nebo takhle. Protože fakt je to zbytečné, prostě když jedu do té zatáčky, chápu zase, že asi něco jiného to je, když jedu třeba s plným, tak to chápu, že je to asi dobré, aby to brzdilo celé, jako by to souprava, ale bylo by to fajn, no. Tady už nám jdou pěkně vidět pásky Kady, se tady přihnojovalo, už se nám to krásně zelení, to je super. No ale jde pořád vidět, že je dost mokro ještě, no. Zrovna teda tady ten úsek toho pole je mokrý teda vždycky, ale ještě to moc neproschlo, no. Fakt ten sníh se teďka celkem dlouho držel, no. Nebo dlouho, no. Byly to fakt ty 2-3 dny asi, ale i tak to celkem vpije a udělá dost, no, takže tak. Ty opět vede spaní, ale radši bych spinkal, ale nevím. Teďka normálně mám takový problém poslední dny, já se nemůžu ani za boha prostě pořádně vyspat. Já se ráno zbudím a připadám se, kdybych celou noc prostě nespal. Nevím čím to je, jestli to je nějakou změnou toho počasí rychlou, nebo nevím. Teď to bylo fakt takové hektické to počasí, no. Chvilku bylo pěkně, to byly vlastně úplně ty teploty krásné, bylo nějakých 20 stupňů a tak dále, takže to bylo úplně na tričko venku. To byla úplně paráda. No a najednou se to zase změnilo v déšť, potom začalo vrznout, byli jsme to v škole minus 6 stupňů, nelí více a do toho ještě nasněžilo potom, takže to byla úplná paráda, tyjo. Pšenice, jak nám tady krásně roste, se to krásně zelená. Tamhle ještě na těch kopcách jde vidět, jak je ten sníh, no na záběru to asi vidět nebude, je moc daleko. Tamhle je vzadu sjezdovka, na které vlastně přes zimu taky pracuju, nebo chodím na brigádu. Tam taky ještě bílo, ale už se nejezdí. No tady dokud je prostě na těch kopečcích tady je bílo, tak prostě vždycky jak foukne nebo něco, tak jde jako cítit, že ještě fakt jako chladno, ale jakmile ten snížek tam zmizí a ta zima fakt jako že odejde, tak už je to potom úplně paradise. Tak, tady se musíme trošku najet. Tady chtělo taky trošku popravit ten nájezd, přece jenom je to takové vyžlapkované tady nějaké. Tak, jedem pěkně.
Šup. A jsme na značce, přesně, paráda. Teďka to tak si dáme dolů, oje. Šup. Ještě raději zkontroluji, jestli mám pořádně zavřený ten handok, ale asi očividně jo. Šup. Tady kyblíčka. Hop. Tak, tam to máme otevřený. Si zavřeme. Tak. Padelko. Mělo by to být cajk. Můžu vás vzít i nahoru se podívat, jak to tam vypadá. Tak. No. Máme to krásně plné, zase to tady teda pěkně přibylo. No, měli jsme tady obrovskou krůstu, muselo tady přijet auto na to rozmixovat normálně. Protože to nešlo prostě normálně rozmixovat. Takže to pěkně rozmixovali. A už je to dobrý. Už je to dobrý. No, je tady krásný výhled. Plná paráda. Tak. Jdeme dolů. Hopa. Tak. Šup. Jediné, co mě sere, takže ten znamenák není tady. On je normálně na druhé straně prostě. Tak se to celkem blbě hlídá. No. Kardan ani nezapínám, to nemá cenu, nechám to pěkně tlačit čerpadlem z bioplinky, nebo teda z té věže. Pěkně to naplní. Už to bude skoro plný. Ještě kousek. Ještě kousíček. No, pojď. Tak. Ideální stav. Vypneme, hop. Zavřeme. Taky zavřeme. Nám to tady pěkně vyteče.
Trošku to vždycky trvá, ale nemáme kde spěchat takhle brzy. Tak. Šup. Šup. Dobrý, máme ještě 14%, snad nám to vydrží. Snad nám to vydrží. Tak. Šupa. Máme si ojko. Můžeme jechať. Snad nám to vydrží. Ta kamera máme 14%. Tak snad to ještě vydrží. 13, no. Ježišmarja, zjede Marián. Kurva jeď, ale trvá mu to. Tam najedou policajti vzadu, je vidím. Tady očumujou, jezdí o blídku asi. Marián, no tyhle. Taky stařiček, tyjo, furt prostě maká, tyjo. Blázen, je to blázen. Tak, fičíme na louku. Ať mají říček co aplikovat. No jak jsem říkal, doufám, že to počasíčko už vydrží. Že bude furt takhle pěkně. Kolik máme? 11%. Celkem rychle se to vybíjí teda to GoPro, musím říct. Nevím teda, jestli jsou nějaké ještě jiné baterky, které více vydrží, nebo takhle. Jsem se nějak upřímně nedíval, ale celkem dost rychle se to vybíjí, no. Je fakt, že jsem to teda neměl moc nabité, no, ale tak. Ale snad nám to vydrží aspoň do příjezdu na tu louku. Že se mi to nevypne někdy uprostřed nějaké řeči mojí. Nebo takhle. Snad ne, snad to vydrží. No, jelikož se na to dívají kolegové, říkali akorát, že to je teda moc dlouhé na ně to video, což OK. Jsou taky trošku jiná věková kategorie než já, ale dobře, chápu je, že je to dlouhý, ale právě zase více lidí říkalo, že se rád dodívá na delší videa, i když tady jako není moc to pozorovat, tady maximálně můžete pozorovat tu jízdu a tak dále, nějakou manipulaci s něčím a tedy, ale nic extra zajímavého zase tady není, no někomu se to třeba líbí, takže nechám to takhle. Takže tak, no a nevím, koho bych ještě pozdravil, no. Kdo se na to takhle dívá. Zdravím určitě kluky od Hrotu, Kubíka a tak dále. Ti se na to určitě taky budou zase dívat, takže vás zdravím. No a samozřejmě zdravím všichni, co taky natáčejí nějaké ty vlogy a tak dále. A aha, tady dali slepou, tady budou vlastně něco dělat, kluci. Jedu důle, odbiju plinky. Tady kluci budou asi něco dělat s nějakým vedením nebo něco, nejspíš. Aha, oni tam mají svěšený nějaký kabel. Že mě asi něco natahujou nebo mění. Zajímavé. Zajímavé.
No, takže tak, no. Takže tak. No, kolega jinak dostal nový traktor. Dostal nějakou T7, 3 kg, takže už to vypadá celkem solidně. Na mě teda musím říct, nebo na můj vkus je to strašně vysoké. To je taková koza. Kolega ten Tadeáš, ten měl vlastně, myslím, 340, jestli nekecám, HDčko. A ta byla teda na pořádných balonech a tak dále, a měla teda o dost větší ty kola. Takže už to bylo takové fakt jako hodně robustní. Ta nová T7, co přišla tomu kolegovi, tak taky vypadá jako, že je dost jako robustní, má široké pneumatiky, ale ze zadu, když se na to člověk podívá, tak je to strašně vysoké a ty zadní kola jsou takové, jsou celkem dost úzké, no, na můj vkus, ale věřím, že bude teda kolega spokojený. Je to přece jenom nové, takže snad mu to bude sloužit a bude se k tomu chovat hezky. No a uvidíme, co to zvládne ten traktor, no. Je to teda 300, takže už by to mohlo něco utáhnout. No a jako jinak takhle vypadá pěkně ten traktor, no. Je teda v té klasické modré barvě. Není v takové té, nevím teď, jak se tomu říká, v takové té tmavší edici, ale je v té klasické. Ale už je to ta jakoby novější řada, nebo nejnovější řada. A vypadá to tedy celkem solidně, no. Ale pořád je to modré, takže já jsem zastánce sice zelené, ale všecko má své plusy a minusy. Každý stroj má něco, takže nebudu tady nikoho rozdělovat, jestli je lepší to a to. Jednoduše prostě každý si najde svoje, každý je zvyklý na něco a tak dále, každému vyhovuje něco jiného. A tak to prostě je. Tak tam asi nic nejede, tady jde vždycky strašně špatně vidět, jo. Když tam je to zrcadlo, tak je to nic moc teda. Tady kluci mají normálně autoservis Masty, asi očividně jenom. Musím říct, že těch aut tady mají pořád požehnaně, ty. Se ty Masty tak kurví, nebo co? Tady by kluci taky mohli trošku zřezat ty tujky, aby šlo konečně něco vidět, protože tady jde vidět úplný prd. Tam nevidím, teďka tam jedou auta. Ach jo. Tady by taky mohlo být nějaké zrcadlo, no ale furt tady nedali, kurně. Furt tady není. Tak, tam sice auto jede, ale měli bychom to v klidečku stíhat. Akorát trošku zpomaloval. Dík. Musel zpomalit, tak mu aspoň mávnu. Tak, kolik máme procent? Máme 3%. To nám asi bohužel na louku nevyjde úplně. Takže než se mi to vybije, já vám děkuju moc za to, že jste se na tohle video podívali. Nebylo tady sice nic extra speciálního, ale třeba to někoho může bavit. Určitě vám natočím něco zase zajímavého, jak bude nějaká příležitost nebo takhle. Tak vám něco s kolegou natočíme. Já vám ještě jednou moc děkuju za veškerou podporu, moc si toho vážím. No a vidíme se zase u nějakého dalšího videa, takže mějte se krásně, užívejte si krásného počasí a zase se někdy vidíme, takže čau.